Das die Welt. Miam, miam, Bobik. Mama, Bobik. Ah, ja, das die Welt. Das die Welt, miam, miam, Bobik. Ah, ah, ja. Haha. Ne, ukážu. Zaspívej. Zaspívej. Bobík. Zaspívej. Zpívej. Pošli pusinku. Pořádně, já to nevidím. Pošli pusinku. Tak. Řekni miluju. Řekni miluju. A jo? A řekni jedna. Ana. Dvě. Dvě. Počkej.